Chtěl bych říct něco podstatného k tomu Hrabalovi, a to sice to, že a ještě i v souvislosti s Tylerem Durdenem, že Hrabal dovršil nějaký potenciál, který byl v českém jazyku. Dá se říct, že vlastně dokázal s českým jazykem pracovat nejlépe. A už nikdo po něm to tak nedokázal. Ale teda myslím míněno tím s jistým aspektem českého jazyka. Byl to nejlepší jazykový řemeslník, co se týče žvanění, monologů, dlouhých vět, souvětí. Samozřejmě neuvěřitelná slovní zásoba, kterou nikdo jiný asi neoplýval možná nikdy. Jo? A oplývat už ani nebude. On vlastně vychází z tradice českého žvanění, kterou přinesly hospody, český hospody a zejména pražský hospody, a kterou jako první v literatuře objevil Jaroslav Hašek ve svých povídkách a pak v dokonalé variantě v dlouhých monolozích Dobrého vojáka Švejka. A tohle Haškovo pak Bohumil Hrabal vzal a ještě to zdokonalil. Ještě to vyvedl do extrému. To jsou ty nekonečné hrabalovské souvětí, kde často ty věty nejsou odděleny od sebe v tom souvětí čárkama. Vychází se z pražských hospod, je to pohyb ze zdola, z hospod obecně a dokonce i na Moravu dojde. Nejenom, že Bohumil Hrabal se narodil v Brně v Židenicích a dojížděl tam, často tam trávil prázdniny u babičky a dědečka, což byly rodiče jeho matky, Marišky Marie Kiliánové. A dokonce tam chodil, vychodil tam, ale propadl primu gymnázia na třídě kapitána Jaroše. A prostě je tam moravismus, jsou tam moravismy v klíčovém vlastně monologu v Postřižinách. Strýc Pepin používá nejenom, že moravismus, ale doslova střední Moravu a doslova Hanou. Hanácký dialekt. Jo, zhané. A čím je vlastně ten potenciál jazyka českého umožněn? Velmi složitou morfologií. Morfé je forma tvar. Morfologie tedy tvarosloví, to, jak se ty slova skloňují, časují, kolik je pádů, sedm pádů, kolik je předpon, kolik je přípon, jak se to skloňuje, jak se to slovo ohýbá. To je velmi komplexní v češtině. Cizinci s tím mají problém. A jak mi řekl dobře Martin Pleva, který taky teda učí právě na gymnáziu kapitána Jaroše, kde propadl Hrabal, tak vlastně v jazycích to je tak, že tam je nepřímá úměra, antikorelace. Že čím ten jazyk má složitější morfologii, tím jednodušší, volnější, svobodnější má syntaxi. A jelikož jazyk český, čeština, má velmi složitou morfologii, tak má velmi jednoduchou, volnou syntaxi. Takže my, na rozdíl od jiných jazyků, nemusíme si dopředu rozmýšlet pořádek slov ve větě, ale můžeme žvanit volně. Nemusíme mít v hlavě předem plán, jak to poskládáme, kdy bude podnět, kdy přísudek, kdy příčestí minulé, kdy dáme infinit, kdy dáme sloveso v infinitu. Nemusíme to mít v hlavě jako Germáni nebo Angličani. Máme mnohem volnější, svobodnější syntaxi, tedy větnou skladbu, větný pořádek slov ve větě, jak jdou za sebou, jak je máme řadit ve větě oznamovací, že minulý čas, pluskvamperfektum a tak dál a tak dál. A tím, že to tak nemáme, takhle jako ten pevný plán a řád, tak my můžeme volně žvanit. A to právě si všiml Jaroslav Hašek v staropražských hospodách, pivnicích. A pak si to všiml Hrabal a všiml si to i u Haška, že? Kdy Hašek to teda dal poprvé do literatury ve svých povídkách za první republiky a potom zejména v osudech dobrého vojáka Švejka, Josefa Pepíka Švejka za světové války. Míněno samozřejmě první světová válka. A on to dovedl do dokonalosti v podobě vnitřní a vnější řeči. V podobě vnitřní řeči je to hanťa v přílišučné samotě, a v podobě vnější řeči je to strýček Pepin v Postřižinách. Protože Hrabal mluví o tom, že my máme neustále vnitřní, nebo máme monolog. Neurověda tomu říká inner speech, vnitřní řeč, inner monolog, inner dialog, tedy vnitřní monolog nebo vnitřní dialog, inner voice, taky vnitřní hlas. A buď je to teda ponorná řeka, tedy ponořená,
je to monolog, interní řeč, vnitřní, a to je teda Hanťa v příslušné samotě, anebo je to vnější řeka, která se rozlévá jako Vltava, jako Labe v Nymburce, a to je v případě strýčka Pepina, který byl posilněn pivem z Žofína, míněn nymburský Žofín, nymburská restaurace Žofín při Labi, která tam dodneska je, šel jsem včera kolem a předevčírem taky. Takže to je ta vnější řeka, ta externí té řeči. A ten pábitel se opravdu tím chlubí, tou řečí. Okázale jako páv se chlubí svým ocasem, svým krásným ohonem pestrobarevným. A Hrabal říká, že když definuje pábitele, že to je člověk, který toho hodně viděl, hodně slyšel, skoro nic nečetl a skoro nic nezapomněl. A opravdu v něm jedou ty slova. A ty slova, a v případě Hrabala je to vlastně vyprávění, který se dostává do textu. Je to, to je forma života, Lebensform. To není jenom, že by ten pábitel žvanil o životě, ale to žvanění je forma života. A spisovatel, jako Hrabal, si to žvanění bere do svého psaní, psacímu stroji, Perkeo, psal na Perkeu mimo jiné, takový významný tehdy pro něj psací stroj, že vlastně oživuje to svoje psaní, aby to nebylo jenom to introvertní, osamělý, osamocený psaní, což taky takhle psal, že v Kersku, na zahradě u Hrabalovy chaty, ale on to oživuje tím, že to je vlastně hospodský lidový vypravěč, žvanitel v pivnici, v pajzlu, v hospodě třetí cenové kategorie. Takže vlastně je to forma života, je to Lebensform, není to prostě jenom jako takový žvanění. Jo. Je to žvanění, který je živý, je plný života a který ten život proměňuje, uzdravuje. Jak tam včera říkali na té hrabalovské konferenci v Nymburku, je to žvaní, který uzdravuje a léčí, je to psaní, který uzdravuje a léčí, který tu minulost rehabilituje, který ji upravuje do umělého osudu. Do osudu sice sfalšovaného, ale takového, který vlastně nám tu minulost pro nás spasí. Že z toho, z té mizérie, kterou jsme třeba prožili, to udělá rajskou zahradu. A je to psaní, nebo i mluvení, které má podobu vlastně zaříkávání, má podobu až jakýhosi jako mluvení v glosolálii, takového jako nadaného duchem svatým a nadaného prostě jako boží řečí. Je to mluvení až jakoby z božské extáze, vytržení. A je tam samozřejmě katarze, je tam velká očista. Je to prostě psaní, který přináší změnu života, který přináší znovu zrození a znovu zrozování, jak on tam o tom mluví. Ten Hrabal, že všichni jsme malý Kristus, pak to Pavel Hošek objevil, že jo? Nebo díky Hofmanovi, panu Hofmanovi, já tomu říkám kázání, z těch promluv Hrabala na faře v Lipici nad Cidlinou, tak vlastně všichni jsme malý Kristus, Ježíš a je tam to znovu zrozování skrze právě to mluvení a skrze to psaní, že to je vlastně jakýsi zaříkávání, něco jako abrakadabra, je to vlastně magická řeč, něco jako v katolické mši, toto je moje tělo, jo. Leďte, ejhle tělo Kristovo. A těma slovama vzal chléb, a lámal a řekl, toto je moje tělo, to činíte na mou památku, jo? Že jakoby proměnil chleba ve svý tělo a proměnil víno ve svoji vlastní krev, tedy životodárnou tekutinu, šťávu, vodu, která je rudá a plná života. Takže vlastně jakoby ty slova jsou až transubstanciační, transubstancializace, že se promění ta substance života naší minulosti a přítomnosti. Jsou to nadšený slova, jo? Nadšený slova. Tedy slova živý, slova života. A Hrabal tam říká v té definici pábitele, že to nikoliv. Pábitel si vybral řeč, ale to řeč si vybrala pábitele, který je řečově jazykově nadaný. Pábitel je vlastně forma básníka, jak to o tom mluví Martin Heidegger. Řeč si vybrala pábitele, aby se v jeho ústech spatřila, aby v jeho ústech spatřila samu sebe, tedy poznala se, rozpoznala se, jako heglovský duch poznává sám sebe v lidských dílech, zejména ve filozofii a nakonec nejvíc v ne v Pábitelově, ale v Heglově filozofii. A aby ta řeč skrze Pábitele si dokázala, co všechno umí.
aby tedy ta řeč skrze pápitele se plně rozvinula, plně se seberealizovala. Je to takový vlastně heglovský motiv, jo? Že jako Heglův duch, Geist, se skrze lidskou činnost a nejvíce skrze vědu a ještě umění a ještě víc skrze filozofii poznává sám sebe, uvědomuje si sám sebe, má to sebeuvědomění, to sebepoznání. Tak podobně vlastně jazyk český, čeština, český jazyk skrze Hrabala, skrze jeho povídání u Hanti nebo u strýčka Pepina, tak jazyk český opravdu poznává sám sebe, spatří sám sebe a dokáže si, co všechno ještě umí. A v dokonalý podobě je to právě u toho Hrabala. Jo? A je to živá řeč. A podobně to u Tylera Durdena. Protože každá... V každé době má prostě Praha svého básníka, který vyjadřuje jednak její Zeitgeist, ducha doby, a genius loci, ducha místa. A řekněme, že co si pamatuju, tak to nejdřív byl Jan Neruda, povídky Malostranský, Gustav Meyrink, Golem, Franz Kafka, sice v němčině, a potom v první polovině 20. století to byl Jaroslav Hašek, ve druhé polovině 20. století to byl Bohumil Hrabal a aktuálně je to Tyler Durden. S tím, že je zajímavý, že vždycky ten básník potřebuje drogu. Potřebuje nějakou drogu. Hašek s Hrabalem potřebovali pivo, etanol, alkohol, konkrétně pivo, a teda Darden potřebuje piko, tedy pervitin. A to je upgradeuje na novou vyšší úroveň. Jak to říkají ti šamani v Jižní Americe, když si dáte tu ayahuasku, liánu smrti, psychedelikum, halucinogenní vlastně rostlinu, tak ona... Vy mluvíte s jejím duchem a ten její duch, té ayahuasky, mluví skrze vás. A podobně nejdokonaleji vyjádřil ducha, duši piva, nejdřív Hašek a potom nověji Hrabal. A nejlépe nejdokonaleji vyjádřil ducha, duši pika, pervitinu, Tyler Durden. Akorát tam je nevýhoda, když něco je zakázaný. Zatímco Hrabal a Hašek, když mají ten, tu svoji drogu povolenou, tak se z místa, kde fetovali alkohol, pivo, stávají svatostánky, jo, hospoda, pivnice, kde chlastal Hašek, kde založil svoji stranu mírného pokroku v mezích zákona. Z těchto míst se stávají svatostánky, poutní místa, Hájenka v Kersku, co tam nejvíc Hrabal dělal, chlastal, že jo. U Zlatýho Tygra, je to pivnice, na starém městě pražském. To znamená, z těchto míst se stávají svatostánky. Zatímco, když ta droga je zakázaná, jako u Tylera Durdena, piko pervitin, tak on to musí šňupat na hajzlu v krosklubu, v Krosu v Praze, nebo to musí šňupat na hajzlu, nebo tam nemají ani hajzel, na krejcárku ve Skvotu. A je to mnohem problematičtější. Ale tím, že byli řečově nadaní básníci a poslouchali bytí, poslouchali život, jaký je, naslouchali životu, hern, slyšení, jak by řekl Heidegger, tak prostě pod vlivem látek, omamných, opojných, vytvořili vlastně geniální díla. A není to jako nic neobvyklého. Eleusinská mysteria, z kterých vycházel vlastně i Platón, mysterie z Eleje, eleusinská mysteria, tak oni tam taky fetovali, jo. Nějaký asi houbičky, nebo prostě taky psychedelický, halucinogenní, psychotropní látky. Takže nejlépe vyjádřil ducha piva, duši piva, Hrabal, a pivo samo se vyjadřovalo skrze jeho řeč, podobně nejlépe vyjádřil ducha duši pika Tyler Durden a piko samo se vyjadřovalo skrze jeho řeč. Takže vlastně to, ta mluva Hrabalova je tak živá proto, že jednak vychází z lidu, ze spod, z kolektivu, opravdu z toho člověčenství českého člověka, který žvaní a chlastá v hospodě. A ta mluva je vlastně zlepšena, upgradeována, povznesena na novou, vyšší, kvalitativně vyšší úroveň, Aufhebung, jak to má zase Hegel, povznes na novou, kvalitativně vyšší úroveň, tak je povznesena právě tím chlastem, protože na Hrabala to působilo dobře, mnoho lidí se uchlastalo a prostě mělo z toho hovno, třeba Filip Topol, že jo, chudák zemřel brzy, ale Hrabala prostě to metabolizoval dobře. Stejně jako třeba Jan Saudek, který bude mít 90. Fotograf slavný. A takže vlastně... jemu to pomohlo a ta řeč se ozvláštnila a zlepšila na nové kvalitativně vyšší úrovni tím chlastem a tím, že vycházela z toho lidového žvanění a vyprávění v hospodě a tím, že má v sobě těžkou morfologii, že hodně informací dáte do toho slova a pak můžete mít velmi volnou syntaxi.
Takže vlastně můžete si žvanit a nemusíte mít v hlavě ten plán té věty, tu kostru, nemusíte mít ten větný pořádek dopředu si sumírovat. A takže máte volný jazyk, uvolní se vám jazyk a můžete mluvit a můžete tu řeč rozvinout jak koberec do šířek a dálek, jo. Mnohem lépe. On už se vám jazyk uvolní tím chlastem, tím pivem a ještě tím tou volnou syntaxí té češtiny, takže vy toho můžete nažvanit. Ten váš jazyk je velice svobodný, ale rozvine se vám hodně do šířky. Je to hodně jako extenzionální, extenzivní. Ta rozloha, jo, je to ta res extenza. Ta věc rozprostraněná, rozlehlá. A třeba to pak nejde tolik do hloubky, jo, že to není tak systematický. A to je právě ten hrabal, že jako rozvinul nějaký aspekt řeči do dokonalosti. Do dokonalosti úplné, jo. A je tam ten proud ze zdola, ten kolektivismus, to plebejství, že to prostě vychází z lidu, že takhle vlastně žvanili v hospodách. Je tam ten předchůdce, ten Hašek, ten jeho monolog u Švejka. A on to pak, ten hrabal, dotáhl do dokonalosti a všiml se, že teda jsou ty dva základní druhy monologisty, monologu, vnitřní monologista, Hanťa, a vnější monologista, striček Pepin. A že oni všichni chlastali. Švejk chlastal pivo, Hanťa chlastal hodně pivo ve sběrných surovinách a samozřejmě striček Pepin chlastal hodně pivo v Nymburském pivováru i na Žofíně u Labe v Nymburku a jinde v hospodě Žofín. Neplést si to s pražským Žofínem. Jsem si taky já pletl, jsem si myslel, že a to je pičovina. Strýček Pepin vůbec nějak do Prahy asi moc nejezdil. Byl hodně zakotvený pak v tom Nymburku, když přijel takzvaně na týden nebo 14 dní a pak už tam zůstal za svým bratrem Františkem Hrabalem, Francinem. A za svou švagrovou Mariškou, matkou Bohumila Hrabala. No a takže vlastně takhle viděno, ten jazyk český opravdu je to živá řeč, která je proměňující. Ona proměňuje Hanťu, proměňuje strýčka Pepina a je to svobodná řeč, že můžou žvanit a žvanit úplně, jakoby nejsou tam limity. Jo. Plus ještě je teda zajímavá ta věc toho vlastně zvuku, že Hanťa tento říká potichu, když taky tam pak nějak vyvádí a má tam ty tranzy právě spíš mystický. Zatímco Pepin řve. Jo. Ta řeč je prostě fakt svobodná ve všech parametrech. Co se týče i zvuku, volume, co se týče délky, co se týče svobody té syntaxe, že vlastně můžete žvanit a on to pak si rozvíjel dál, že jo? On extaticky mlátil do těch kláves toho psacího stroje, jak říkali dobře na té konferenci teď Hrabalovský, protože on byl ve vytržení, Hrabal, a román udělal jako jednu větu, neodděloval ty jednoduché věty v souvětí čárkama. Je to nekonečný hrabalovský souvětí. Samozřejmě pak to má v sobě ty stinné stránky, že to je žvanění ohovně, že to je nekonečně dlouhý a nudný, že tam probírá prkotiny, pičoviny, drobnosti, nahodilosti, random věci, které jsou nepodstatné. Jo. A Tyler Durden zase, jsou to Hrabal i Tyler Durden jsou srovnatelně velcí básníci. Možná, že Hrabal byl přece jenom větší, to asi jo, ale byl větší, dobře. Ale Tyler je prostě aktuální a je taky dost dobrý, jo. Dobře, Hrabal byl větší. A když to prostě Hrabal hnal na tu extenzivnost, na tu rozlehlost, tak to extenzitu, tak to prostě Tyler Durden, David Štilip žene na tu intenzitu. To znamená, to jsou úderný, krátký vlastně verše, barsy, v těch jeho trecích. A on už nemohl jít na tu rozlehlost z mnoha důvodů. Jednak tu rozlehlost prostě v dokonalé míře dokončil, dokonal, udělal Hrabal a už to nešlo překonat. Ne, že by ho znal, Tyler Durden znal, ale prostě už to bylo dovršeno. A Tyler Durden to dělá na tu intenzitu, která je stimulována rapem, tedy těmi beaty, tím rytmizováním. Zase tam vlastně rapování je takový zaříkávání, zase jo, rytmický, do rytmu, do taktu, do těch beatů. Jo, do toho rytmu. Je to zaříkávání, je to to rapování, to skandování, to rytmické recitování. Do podoby rapu, které je to ta hlavní odrůda, tady to je ten trap. A on trošku přeběhl svou dobu, v tom roce 2012-13
kdy měl největší slávu, protože viděl, že to už v Americe mají, tenhle typ rapu, takového zasněného, takového trochu trashový video a tak. Ale podstatný tam pro mě jsou ty texty, že to je básník. I v našem ateliéru vlastně v roce 23 loni dělal asi 50 tracků, tam natočil nových, z nich jenom málo zatím vyšlo, na vratky z minulých pátků, Tyler Durden, když si dáte. Ne Ginger Money Gang, ale právě Tyler Durden na Spotify. Tak vlastně tam najdete něco málo zatím. Takže vlastně ten Tyler Durden taky vyjadřuje jako hrabal ducha doby, Zeitgeist, ducha aktuálního 21. století. Je to prostě básník Prahy, který vyjadřuje genius loci a aktuální Prahy. A zas ta jeho řeč je živá, je upgradeovaná tentokrát pervitinem, je upgradeovaná tím jeho lifestylem, když je na ulici jako bezdomovec, kdy je prostě dítě ulice, od 14 let závisí na piku. Je rytmizovaná, je zintenzivněná tím pervitinem, takže je to řeč nikoli už extenzivní, ale intenzivní, taková ADHD zjovaná, roztěkaná, roztržitá, ale intenzivní, jsou tam intenzivní metafory, intenzivní novotvary, nový slovní spojení, intenzivní obraty, obrazy a symboly. Je to do psychózy, do toxické psychózy, on taky pak hodně i chlastá, ale spíš, že nemá to piko a má rád i heroin, ale ten je drahej, takže ten má jenom výjimečně. A ukázal, že i čeština prostě adekvátně může repovat zajímavě. Nejenom jak to dělali prostě ti boomři jako Vladimír 518 PSH kdysi, ale že se dá repovat jakoby jinak. Zajímavě a že ta čeština může být básnivá hodně v repu, což předchozí repeři, takový ty silácký, já jsem někdo a ty nikdo, jako rytmus, tak nemají, jo, takhle básnický, takovou zasněnou, psychotickou, disociovanou, depersonalizovanou a derealizovanou jako češtinu, intenzivní, jo, magickou, jako Praha je magická, že jo, on si všímá, noc je klíč a tím je myšleno samozřejmě pražská noc je klíč, jo. Dreamin, ten sen a je míněno sen Prahy, sen v Praze. Takže stejně jako Bohumil Hrabal prostě dává život do toho, ale jinak, tak Tyler Durden skrze piko, beaty z repu, z trapu, trap je odrůda repu, a skrze to, že sám takhle žije, že má tu Lebensform, tu životní formu na ulici, jako bezdomovec, jako drogově závislý bezdomovec na pervitinu, jako feťák, narkoman, nakonec ještě napadal ženy, že jo? Takže má podmínku, má ochrannou léčbu, musí být v Bohnicích, psychiatry, psychiatrické nemocnici, Bohnice. Takže zase tam je ten život. Jo? Aby básník byl zajímavý, tak musí naslouchat bytí trpělivě, vyčkávat, Martin Heidegger, Herrn, naslouchání, poslouchání bytí, až samo se projeví skrze něj. Často si pomáhá k tomu právě těmi omamnými, opojnými látkami. Hrabal, chlast, bivo, Tyler Durden piko, akorát, že prostě Hrabal měl to štěstí, že jednak fetoval drogu, která byla povolená, široce dostupná, dokonce glorifikovaná a on se podílel na tak glorifikaci a doraci piva. A Tyler Durden měl tu smůlu, že vlastně ta droga je zakázaná a kriminalizovaná a tabuizovaná mnohdy. Ale taky mezi mladýma už je to tak jako cool, je to bráno jako super, ale je to furt zakázaný a jsou tam příměsi a jo, je to braný jakoby jinak. Ale oba ty autoři se hlásili ke své droze a dělali její až apoteózu, tedy zbošťování, jo, adoraci, kult. A zatímco teda u Hrabala to není problém, protože všichni tady zbožňujeme pivo, tak bereme to jako skoro, že to je voda, že to je nic, nějaký pivo. Tak v případě pika to bereme vážně, že to je velmi nebezpečná droga a tak dále. Kriminalizujeme to. Takže vlastně z feťáckých doupad Hrabala Haška se staly svatyně, ty pivnice, a z feťáckých doupad Tyler Durden se stal jako underground, kde je jako jenom málo kdo jde, je to tam zaplivaný, hrozí, že dostaneš žloutenku. Si pamatuju, jak se tam chodil Tyler Durden, jak jsme se báli, že dostaneme žloutenku, když tam na něco stáhne nebo když si sedneme po něm. Takže se stali z toho místa fakt jako zapovězený, jenom undergroundový pro pár odvážlivců, kteří šli se mnou na krejcárek do skvotu na Žižkově, kde opravdu jsou mezi hovna. Tam potkan vyběhl a smrad a moč a hadry a prach a hlavně smrad hrozný. Další feťáci tam. Naposledy jsem tam byl, tak mi tam nějaká feťačka vyhublá anorektička říkala, minule, když jsi tady byl, tak jsem tě měla vzít železnou tyčí po palici ze zadu. Jo. Takže takhle.
Takže u toho hrabala je to pak klidnější, když je to prostě povolený a dokonce adorovaný ta droga, tento pivo, než u Radarna. Ale ten život v těch jejich slovech je v obou. Jo. Hrabal si vybral tu cestu extenzionality, extenzivního monologisty, a Tyler Durden si vybral spíš víc minimalistickou, víc jako haiku cestu, intenzivní, ale roztěkanou, psychotickou, tak fakt ADHD. A tím vyjadřuje ducha dnešní doby, jo, a Prahy. Takový jako černý, takový trashový, takový kolem té Florence, kde se rád, kolem Masaryčky, kde jsem ho potkal, a ten Florence, že jo, tam je takový místo hodně zaplivaný, hodně hard, hodně špinavý, smradlavý, že jo. A vlastně ta noc, ta černá, ta temnota, ten smrad, jo, ta moč tam všude smrdí, ten nejvíce real lidská vůně, smrad, vlastně moč, chcanky. Takže Tyler Durden si vybral jako tu cestu intenzity, to jak jsme všichni roztěkaní a ti mladí berou ty disociativní drogy a ketamin a chtějí brát Ritalin na ADHD a mají ADHD, mají rozjebaný mozek z těch algoritmů sociálních sítí. Takže tak. No a takže oba jsou to geniální básníci, jo. Praha je magické místo a město a vždycky si najde svého básníka, který ji jakoby vyjádří nejlépe. Tak je to Tyler Durden, kdy ty nejlepší básy tady vznikly 2012-13 už, ale pořád to i velice mladí zoomříci a už i generace Alfa to mají rádi. A takže to mluví k těm mladým, jo. Hrabal už mladým nemluví, jo. Ale on nevím, že by někdo dokázal tak dokonale češtinu, jak prostě Hrabal. Ten fakt ovládl češtinu jako v dokonalé míře. Takže kdo se chcete poučit i z reperů, jo, o češtině, tak čtěte Hrabala. Ale je to čeština nereperská. Je to čeština hodně dlouhých vět, hodně jako složitých. Je to mnohdy až jako jazyková onanie, masturbace, až jako přehnaný jako exibování, jak umí, jak je to prostě jazykový řemeslník. Ale byl to genius, byl to zasvěcenec, jak řekla Silvia Richterová. I včera mi to zopakovala v rozhovoru, předevčírem to říkala na přednášce tam v Nymburce. A snad udělám i rozhovor s ní, s Pavlem Hoškem, doufám, že bude brzo. Možná půjdu do té Libice nad Cidlinou, na tu faru, tam taky mám kontakt, že uděláme rozhovor. A potom taky teda zase po Nymburce s dalším pánem. Takže takhle, no. Je to prostě velký, ta čeština. A že nikoli pábitel si vybírá řeč, ale řeč si vybírá pábitele, aby skrze jeho ústa, v jeho ústech spatřila samu sebe, poznala, pochopila samu sebe a dokázala si, co všechno umí, co všechno ještě umí. Jo. Čeština opravdu si dokázala v Bohumilu Hrabalovi a tedy v Bohouškovi, v Boganovi Hrabalovi si dokázala, co všechno umí. A u Tylera Durdena taky, jo. Ta intenzita zase, ty stručný, zase to je úplný opak, jo. Ten minimalismus. Ty stručný, úderný barsy. Doplněný těma rytmickýma beatama. Toho druhu repu, který se nazývá trap a je teď nejrozšířenější v českém repu a obecně v repu světovém. A prostě to jsou magický verše, magický slova, jo. Samozřejmě básníci Prahy do jisté míry byl i Egon Bondy, a Ivan Martin Magor Heroes a samozřejmě Pavel Zajíček. Ty byli zhudebnění vlastně undergroundem do Plastic People of the Universe a Plastic People of the Universe PPU a DG307 například. Jo. A samozřejmě do jistý měli taky samozřejmě Filip Topol a Psí vojáci a Jáchym Topol. To byli taky básníci Prahy, jako toho undergroundu. Ať nezapomeneme na tyhle ty. Tak a chvála, čest práci, soudruzi.